Čus lidi, vítám vás u tohohle videa na tomto kanále a rád bych vám tady ukázal Honeygain. Honeygain je program, který vám dokáže dát peníze za váš nevyužitý internet. A jak to teda funguje? Vy, když nepoužíváte moc váš internet, začne Honeygain čerpat minimum internetu z vašeho internetu a to se vám pak ukáže tady, kolik učerpalo. A pokud to nabíde, tady tenhle ten payout, vidíte, už mám 5 Honeygainů. A pokud to nabíde ten payout, můžete dostat peníze, reální peníze za to, že to čerpá váš internet. Pokud máte neomezený internet na doma třeba, tak nemusíte nic řešit, jo, protože vám to nic vlastně neubere, jo. Pokud máte omezený internet, tak to i tak nevadí, protože to bere prostě megabajty, jo, což je docela jako málo. No, já už jsem tady viděl 5 Honeygainů. Přes odkaz dole v popisku, tak na něj klikněte a dostanete 5 Honeygainů zdarma, jo. A no a vy si tady vlastně stáhnete takový program na počítač nebo na mobil. Vidíte, že tady mám 2 počítače a 2 mobily. A tady pak si to stáhnete, já vám dám dolů do popisku teda odkaz. To prdele, jak jsem to vystřihni ten odkaz, protože už jsem ho tam dával. Tím odkazem, jak jsem dal do popisku videa, Tak si to stáhnete na počítač nebo na mobil. Je to jak pro Windows, tak pro Apple a pro Android. Takže si ho stáhnete, zaregistrujete se, vlastně on to tam ukáže. A pak tady máte takovou šipičku, může se vám to zobrazit i tady. A mně se to zobrazuje tady. A jak si můžete všimnout, tady vidíte, že vám to funguje, jo? Už jsem dneska to viděl 6,2 těch Honeygainů. Nevím, jak se jmenuje snaměna. Teď vidíte i svůj balance. Co je škoda, že ten program jakoby neukáže, jako kolik máte těch Honeygainů. Vy si musíte otevřít stránku, kde se přihlásíte, dashboard honeygain.com, a tady vidíte, kolik těch Honeygainů máte a kolik vaše zařízení vydělalo. Jo, já mám ten Windows 10 Dell Incorporation a vydělal jsem už celkově 19,8, dělám to od včera, a sebralo mi to za 1,5 dne, jo, jenom 190 MB, což je jako dost málo. Aha. Nebojte se, že by vám to nějak zatěžovalo internet, ono se to přizpůsobuje tomu, jestli využíváte internet, tak se to třeba sníží, to využívání toho internetu, jo, a pokud ho nevyužíváte, tak se to naopak zvýší, třeba na 50%, ale furt vám to nezatěží internet na max, jo. Takže to. A ještě tady máte ty grafy, můžete tady dostávat daily rewardy, jo. Jak jsem říkal, po tom payoutu, když to budete mít na 100%, tak si můžete payoutnout, jo. Čím víc zařízení si připojíte k tomu Honeygainu, jo. Jak si můžete všimnout, já tady mám jeden počítač, druhý počítač, jeden telefon, druhý telefon, jo. Tak tím budete vydělávat víc, jo. A vlastně nic neděláte, jenom si stáhnete ten program. No a pak tady můžete ještě invitovat kamarády, jo, můžete si všimnout, že už jsem pár lidí invitnul. Tak, tohle by bylo všechno pro tohle video. Pokud byste měli nějaký dotaz, neváhejte napsat do komentářů, nebo kdybyste měli nějaký jiný dotaz, který by byl dlouho na komentář, anebo nepochopili byste ho, tak mi odpovíme videem. To je pro zatím všechno, já se s váma loučím a zatím čau. Použijte ten odkaz dole.